seznámila s prioritami hnutí ANO po dnešním jednání klubu hnutí ANO na programu této schůze. Myslím si, že dnešní naprosto zdrcující zpráva pro mě určitě a nebudu, stadím se, že nebudu jediná, je inflace, která byla dnes prezentována ve výši 14,2%. To znamená, odhady, i ty nejvíc pesimistické, které počítali s takovouto inflací někdy v polovině tohoto roku, tak určitě přečilo to naše očekávání. Rostou ceny absolutně všude. Samozřejmě opět je to největší položka bydlení, na což má vliv energie, jsou to pohonné hmoty, ale objevuje se dramatický nárůst cen potravin. Když tu komentáře, tak jsou velmi, velmi pesimistické, dokonce i od lidí, kteří působí v poradenském týmu pana premiéra. A my se ptáme, co s tím vláda bude konečně dělat. Inflace se naprosto utrhla ze řetězu, bude velmi těžké zkrotit ji, protože se dostává už do nějakého očekávání našich lidí, do ekonomického chování. Nechalo se to zajít příliš daleko. Dnes je ohrožena střední třída, o tom už pochybuje málo kdo. A to nemluvím samozřejmě o lidech, jako jsou samoživitelky, jako jsou starobní důchodci a další lidé, kteří jsou ve velkých problémech. My se domníváme, že mnohem důležitější témata by měly být na pořadu jednání této schůze, než je například zrušení EET, které mohlo přinést přinášelo by do rozpočtu každý rok 12 až 13 miliard. Opětovně se pokusíme zařadit některé prioritnější body. Já sama budu navrhovat znovu poslanecký návrh z dílny poslanců hnutí ANO, který se týká snížení DPH na energie. Dále poslanecký návrh také z naší dílny, který se týká snížení DPH na pohonné hmoty. Jsou to důležité věci, které by pomohly, i když znovu říkám, že jsme v situaci, kdy se inflace bohužel i díky nečinnosti této vlády, že nepřijala žádné konkrétní plošné opatření, tak jako činí 24 zemí Evropy a nyní vlastně čelíme už těmto obrovským problémům. Zaznamenala jsem dnes zprávu, která patřila spíš těm pozitivnějším, že už je téměř jisté, že třetí v pořadí valorizace penzí a důchodů bude už v září. To je samozřejmě zpráva dobrá, nicméně upozorňuji, že to je valorizace, kterou vláda musí učinit podle zákona, který jí to ukládá. Je to zákon, který je tady už alespoň 15 let a je dobře, že ho máme, protože nemusíme vést debaty, aby takováto mimořádná valorizace tady byla. Bez ní by určitě byli naši důchodci ještě větších problémech. Chci také upozornit, že naše vláda vždy valorizovala důchody i nad rámec zákonné valorizace. Například poslední z těchto kroků byla valorizace k 1. lednu 2022, kdy jsme tehdy zákonnou valorizaci, která byla něco přes 500 korun, navýšili ještě o mimořádnou nad rámec zákonné valorizace ve výši 300 korun. Tak, aby důchodci dostali alespoň tuto část ve stejné výši. Tehdy proto hlasovali naši poslanci, včetně koaličních, a poslanci KDU. Všichni ostatní ODS, TOP 09, Piráti, Hnutí STAN hlasovali proti. Otázkou je, zda bude tato zákonná valorizace, která následuje v červnu a v září, stačit. Nicméně to nic neřeší na tom, že vláda zaspala. Zaspala i v sociálních otázkách, v otázkách, které se týkají právě těch nejpotřebnějších, té cílené podpory, o které tak často a ráda hovoří, že je pro ní prioritou. Životní existenční minimum bylo zvýšeno o 10%, inflaci už máme 14,2, opakuji. My jsme navrhovali o 20%, nyní vláda zvažuje, že o dalších 5 až 10 zvedne, takže se dostane až těm 20%, které patřily do našich 12 bodů, které byly tak vysmívané.
Navrhovali jsme zvýšení rodičovského příspěvku na 400 tisíc. Vláda zvažuje, že ho bude valorizovat alespoň o inflaci. Navrhovali jsme zvýšení příspěvku na mobilitu, čili pro lidi s handicapem. Vláda to nyní zvažuje. Ale všechno toto přichází velmi, velmi pozdě a já si troufnu říct, že ta pomoc prostě skutečně těm lidem teď v tuto chvíli, kdy je nejvíc drtí inflace, tady není žádná. Proto navrhneme tyto body, proto znovu se pokusíme, byť mimořádná schůze, kterou jsme na toto téma svolali, byla odmítnuta. Samozřejmě můj kolega Karel Havlíček vystoupí ještě s návrhem, aby opakovaně, měli jsme to i na mimořádné schůzi minulý týden, aby byl poskytnut domácnosti příspěvek na takzvané obnovitelné zdroje ve výši až 1500 korun, který v podstatě by byl hrazen z takzvaného modernizačního fondu. Kuriozní je, že o tom mluvíme už víc než půl roku. Předložili jsme konkrétní návrh, jsme opakovaně odmítáni, jak naše bývalá vláda, tak tyto poslanecké návrhy, abychom se dozvěděli minulý týden, že koalice zvažuje, že by nějaký jednorázový příspěvek předložila. Takže to jsou věci, toto jsou skutečné problémy skutečných lidí této země, které tato vláda v žádném případě neřeší. Ještě bych si dovolila zmínit se o některých novinkách, které zazněly tento týden. Včera byl předložen ministrem financí návrh takzvané paušální daně. Já vítám, že ministerstvo financí pod vedením mého nástupce pokračuje v úspěšném projektu paušální daně a skutečně pokračuje v těch krocích, které naše vláda a ministerstvo financí pod mým vedením nastartovalo. To znamená, že bude předložena novela zákona o DPH, aby povinné plátcovství, povinná částka pro registraci k DPH byla až od 2 milionů korun, což je věc, za kterou jsem bojovala jako ministryně financí na půdě Evropské unie. Podařilo se to, žádala jsem ještě o výjimku, protože tato zákonná úprava bude účinná až od 1. ledna 2025. Jsem ráda, že to bude, určitě to hnutí ANO podpoří. A v návaznosti na tuto změnu bude souvisí s tím změna zákona o daní z příjmu, aby se zvýšil limit i pro takzvanou paušální daň, kterou zavedla naše vláda do částky 1 milionu. Paušální odvod byl 5994 korun pro rok 2022 a nyní v souvislosti s touto novelou zákona o DPH by se to posunulo na 2 miliony. Potud maximální podpora ze strany hnutí ANO. Co už se mi líbí méně a co budu kritizovat, jsou tři pásma, se kterým počítá navrhovaný návrh z dílny ministerstva financí. To znamená to zjednodušení paušální daně, kde máme jeden odvod, kde máme platba se učiní, nehrozí už žádná kontrola, nepodává se daňové přiznání ani hlášení, nepřijde žádná kontrola. Ten se trošku zkomplikuje, protože tady budou limity, bude limit do 1 milionu, tam to zůstane stejné, 100 korun na daň, minimální sociální navýšené o 15%, aby měli vyšší důchody OSVČ a minimální zdravotní. Mělo by to být v roce 2023 6,5 tisíce. Ano, souhlas. Pak je limit do 1,5 milionu, tam se mluví o 16 tisících a do 2 milionů o 26 tisících. Jenomže to není tak jednoduché, protože druhou podmínkou je takzvaný výdajový paušál. Nechci být příliš podrobná, ale výdajové paušály máme tři. To znamená, OSVČ se rozhodne a platí uplatňuje výdaje procentem z příjmu, buď 80%, 60%, 40%, a tam už nastává kombinace. To znamená, představte si někoho, zemědělce, řemeslníka, který má příjmy 2 miliony, ale výdajový paušál 80%, jeho základaně je 200 tisíc. Pak si představte někoho, kdo má příjmy milion, ale výdajový paušál má jenom 40%, což jsou různí poradci, advokáti, tak jeho základaně je 600 tisíc. Takže vlastně v těchto třech pásmech se nám to rozpadne ještě do dvou až tří skupin, které budou platit tyto jednotlivé částky. Myslím si, že to je špatně.
každé další pásmo velmi znepřehledňuje paušální daň a ztrácí se ta atraktivita, pro kterou jsme paušální daň zaváděli. Já si vzpomínám, že když jsem ji prosazovala na půdě Poslanecké sněmovny, tak tehdy ODS přišla s pozměňovacím návrhem, navrhovala, aby limit byl 2 miliony a tehdy nenavrhovala žádná pásma. Čili chová se jinak v opozici a jinak v koalici. A takových příkladů bych určitě našla více. Děkuji vám za pozornost. Také děkuji a prosím paní místopředsedkyni Janu Mračkovou-Vildumetzovou. Já děkuji za slovo, vážené dámy a pánové, jestli jste zaregistrovali, že po našem tlaku se podařilo, že tedy dnes v 18 hodin bude pevně zařazen bod strategie zvládnutí uprchlické krize. Já jsem moc ráda, že se to podařilo. Pravdou je, že do současné chvíle jsme neobdrželi žádný dokument, který se bude na plénu sněmovny projednávat. Já jsem včera požádala a už v pátek pana ministra vnitra, zda bychom mohli v předstihu ten dokument dostat, abychom se případně i na to jednání připravili. Pan ministr vnitra mi včera poslal SMSku, že dnes v dopoledních hodinách obdržím nějaké manažerské shrnutí. Do současné chvíle jsem vůbec nic neobdržela. A že ostatní dokumenty obdržíme až po vystoupení těch jednotlivých rezortních ministrů. Já bych chtěla připomenout, že bezpečnostní výbor na základě i požadavku pana ministra vnitra, který řekl, já předložím strategii do konce března, nestalo se tak. Poté při prodloužení nouzového stavu požádal o datum 14. dubna, kdy tedy jsme nedostali strategii, ale studii, která v žádném případě není strategií, která by nám řekla, co tady bude za měsíc, za dva měsíce a za půl roku. Chtěla bych také říct, když jsem dnes viděla tiskovou konferenci pana ministra vnitra, kde on říká, že oni to všechno skvěle zvládli, tak já bych především chtěla poděkovat těm, kteří to opravdu v té první vlně zvládli. A to jsou občané České republiky, které poskytli ubytování, poskytli jídlo, poskytli další věci. Ti, kteří pomáhají, starostové, hejtmani, hasiči a policisté, ty potřebují obrovské poděkování a oni zvládli tu první vlnu, ale oni dnes potřebují tu strategii. Potřebují fungující systémy. Ty systémy dodnes nefungují. Opravdu, pokud se zeptáte jakéhokoliv starosty, hejtmana, dnes, protože já se opravdu ptám každý den, tak oni neví, kolik lidí, kteří prchají před válkou, mají na svých území. Oni se zaregistrují, to je sice pravda, ale pokud pak odjednou zpět do jiné země, do jiného města, do jiného kraje, tak tyto informace v žádném případě nemají. Máme několik informačních systémů. Jeden informační systém se jmenuje HUMPO, do tohoto se vkládají ubytovatelé a ubytovaní, kteří ubytovávají kraje, města, obce, penziony, hotely. Druhý systém, kdybyste byli fyzickou osobou a ubytovávali jste ve svých bytech, tak tam je ta částka do těch 12 000 korun, tak to je zase systém pod Ministerstvem práce sociálních věcí. Ty systémy nejsou propojené se systémem cizinecké policie. Několikrát na to poukazujeme. To znamená, že stále není přehled o tom, kdo tu je. Kupí se zde problémy, že sem chodí řada Ukrajinců, kteří nemají řádně doklady. Určitě jste zaregistrovali problém v Brně, v Pardubicích. V té strategii nebo v té studii pouze vidíme, že se mělo vytvořit 17 humanitárních základen. Viděli jste naposledy to, co se stalo v Pardubicích, že tedy byli někde na nějakém pozemku, který vyčlenilo město Pardubice a tak dále. A dnes jsme o tom hovořili i s naší paní kolegyní, poslankyní Helenou Válkovou, která jasně z pozice minulé zmocněnkyně pro lidská práva říká, že dochází v těch místech i k porušování těch lidských práv, protože jsou tam děti a tak dále, takže je tam řada věcí a pan ministr vnitra je národním koordinátorem, je ministrem vnitra a musí on jako hlavní člověk tu uprchlickou krizi řídit. Podle našeho názoru ji neřídí a my dneska určitě počkáme, co nám bude představeno, budeme jistě na to nějakým způsobem reagovat, popřípadě předkládat návrhy na usnesení.
To z mé strany, popřípadě jsem připravena vám zodpovědět případné dotazy. Děkuji vám mnohokrát. Také děkuji a prosím paní poslankyni Kláru Dostálovou. Tak děkuji. Tak vzhledem k tomu, že jsme před třetím čtením změny stavebního zákona, takzvaně odklad jeho účinku, znova musím připomenout a ráda bych, aby to všichni občané věděli, protože zákon, který vyhrál oparník cenu zákon roku, bude dobrý jenom pro stát. Bude dobrý pro vyhrazené stavby státu, jako jsou dálnice, energetika a tak dále, ale podle pana ministra Bartoše už není dobrý pro vás, pro občany. Takže mě to je samozřejmě velmi líto, my jsme se snažili, aby každý z nás měl skutečně zajištěné lhůty, aby si mohli lidé plánovat svůj život, zejména mladí lidé, aby věděli, že pokud přijdou na stavební úřad, tak u těch jednoduchých staveb, jako jsou rodinné domky, do 30 dnů získají stavební povolení. U těch složitějších, pokud se třeba v obci staví obchvaty a tak dále, aby měli zajištěnou lhůtu 60 dnů. Pokud by došlo k odvolání přezkumu, tak aby měli zaručenou tu celkovou lhůtu, včetně soudního projednání do jednoho roka. Bohužel tyto všechny dobré změny, které právě ocenila vlastně ta soutěž zákon roku, bude platit tedy pro stát. Já věřím, že místo toho, abychom zařadili dvojku a skutečně se snažili co nejrychleji dát do života nový stavební zákon, tak nová vláda zařadila zpátečku. Mě to strašně mrzí, protože součástí toho návrhu je i odklad digitalizace, takže celé se to vlastně bude spouštět až v roce 2024, včetně tedy digitalizace systému pro vyhrazené stavby. A tak toto odkládáme v čase, přitom se na nás valí obrovské zdroje z evropských fondů. Máme mít tendenci proinvestovat se ze všech možných krizí, které nás postihly jak v minulých letech, tak samozřejmě, kterou procházíme dneska, ale bohužel toto se nedaří. Já se budu snažit na plénu přesvědčit znova poslaneckou sněmovnu, všechny starosty, že pokud hlasují vlastně pro odložení stavebního zákona, že svým způsobem zvedají ruku pro právní, a promiňte mi ten výraz, zmetek, protože se odkládá účinnost něčeho, co už je v účinnosti. Zapomnělo se na změnový zákon, to znamená 1.7.2023 vodoprávní úřady mají vzniknout pod nejvyšším stavebním úřadem, který ale se vlastně nekoná, nikdo ho nezrealizoval, ale zapomněli to odložit ve změnovém zákoně. To znamená, já jsem opravdu zvědavá, kam si lidé budou chodit pro vodoprávní povolení a podobně. Upozorňoval na to i předseda Legislativní rady vlády, že to může způsobit velký právní chaos. Přesto se to tlačí, aby ten odklad účinnosti stavebního zákona byl, ale znova říkám, je to velká škoda, máme zařadit v České republice a ve společnosti dvojku. Děkuji. Také děkuji, prosím vaše dotazy, Česká televize. Nikola Reglová, Česká televize, dobrý den. Paní předsedkyně, já jsem se chtěla zeptat na tu dnešní schůzku s panem ministrem financí Stanjurou ohledně vašeho návrhu, že by EET mohlo zůstat jako dobrovolné. Tak jak ta schůzka probíhala, jestli tam vidíte prostor pro to jednání s vládní pětikoalicí, a protože my jsme tady před chvilkou na tiskové konferenci od Marka Bendy slyšeli, že zatím od vás nevidí návrh, který by byl výhodný jak pro stát, tak pro podnikatele, což by pro ně byla schůdná cesta. Tak jak vy hodnotíte ta jednání a jaký bude váš další postup? Děkuji. Tak to jednání bylo věcné, jak je bez kamer, tak je vždycky věcné. A já jsem řekla prostě, že si myslím, že tento unikátní digitální projekt by byla velká škoda vypnout, tedy může být zdrojem i prostě informací dat pro státní správu napříč, ale co je nejpodstatnější, tam nejde jenom o můj názor a o to, že to byla vlajková loď hnutí ANO, ale jde o to, že to skutečně požadují podnikatelé. Já jsem upozorňovala ten fakt, že přestože naše vláda prosadila na půdě minulé poslanecké sněmovny, aby EET bylo dobrovolné s ohledem na COVID, tak 50-60% eviduje podnikatelů. Já jsem ho upozorňovala na tu konferenci, která proběhla minulý týden, kde to zaznívalo jednoznačně. I jsem mu navrhovala, aby se sešel třeba se zástupci asociace malých středních podnikatelů, protože velice často zaznívalo, že to drtí malé střední podnikatele a ti potom také volají. Takže my jsme se bavili i o tom, bavili jsme se konkrétně s tím, že ta jednání prostě, že pan ministr to nechá projít hlavou a že neodmítá, aby ta jednání pokračovala o nějakých třeba i motivačních aspektech, ale v které určitě by se najít dali, ale v tuto chvíli nejsem schopna říct, že by to mělo nějaký hmatatelný závěr, ta schůzka. Nebyla jsem odmítnuta, byla jsem vyslechnuta,
Bylo mi slíbeno, že si to nechá projít hlavou pan ministr, že určitě to není otázka na to, že by se byl schopen vyjádřit třeba do týdne nebo do nějaké konkrétní lhuty, ale zatím bych to hodnotila, že to nemá žádný závěr. Děkuju. Také děkuji, a protože začíná schůze poslanecké sněmovny, tak vám děkuji za pozornost a přeji pěkný den. Děkuji moc. Také děkujeme, naschledanou.